Stars. Resident Evil 3. Takže čest, vítám vás v Clock Toweru, respektive v Resident Evil 3 Nemesis, oblast Clock Tower. Podíváme se do inventáře, ať víte, co máme. Máme u sebe zase dva klíčky ke Clock Towerky. Máme Chronos Chain, máme Silver Gears a jsme celkem plní, takže jestli něco najdeme, tak budeme hodně plní. Čekaj, tady tohle jsme vyřešili minule, tady asi nic není, tady dá se jít, nahoru. Čekaj, to ještě jenom. Some well maintained old machinery, ok. Takže my jsme získali extra klíč. To znamená, že bychom se tady vždycky mohli dostat sem, kde ukazuju prstem, jak jsou ty červené dveře. A tam bychom tady vždycky něco mohli najít. Takže nic lepšího mi nenapadá. Chceme jít dolů, jo? Co jsi udal? Jo, tu byly ty kytky, dobré. Do prčic. To je Nemesis. Chceme s ním bojovat? Use the light? Or cord? Nevím, co je cord. Použijeme světla. Tak to je frajerka jak prase, vole. A co je cord, kurňa? Světla jsme přepálili, sakra. To je super, že tu máš ten výběry, vole, to se mi strašně líbí. Nečekal. No, tím pádem nemůžeme použít už tu věc. It seems to be age and climbing. Jo, jo. Jdeme dál. To mám, že už nebudou pavouci. To nic není. Ne, dobré. Obraz. Nic, dobré. Dobré. Tak jdeme zkoušet ty tajné dveře. To je nemyslí, zůstala na prvé akci, že od nás? Klepem na dřevo. Tak. It's locked. The gold time is etched under the keyhole. No, dobré. No, dobré. Stát, vole. Počkej. Jak má na tohle kurva někdo přijít? To si uložím. Ani nevím, kde jsem to ukládal naposled, jak jsem tady bloudil jak idiot. Jak má na to někdo přijít do pytle? Hej, tak to je... To je... Úplně ujeté, vole. Chápeš to? Jak má na to někdo přijít? To je úplně nesmysl, vole. Ty vole. No to mě pokadí. Pokaď odsaď. Teď už máme ten chronoklíč, vole. Tak, proto za nás skočil ten Nemesis, protože to bylo jako, že dostali jste se dál, protože jsem získal část klíče. Část klíče, ne klíč. Část klíče, vole. Fucking shit. Ty vole, to tak nedávalo smysl. A koho by to napadlo smíchat dva klíče? Kdy smíchal dva klíče? Mo smontoval. Dobré, takže... No, najednou, je tady. Jo, ne, když ho nepotřebujem, furt jsem měl dva, no to je. Jdeme dál.
pozitivní myšlení. Pavučina. To dupáně nenapadne, vole, jak asi... Na co koukáš? A prdele, zej! Tyjo, co se to stalo? Mercenaries pocketbook. September 26. It's only been 3 hours since the mission started, but the team is down to me and Chambel. The number of the zombies is far greater than we expected. There is no hope left for the city. We have already injected the antibody for the virus, but I'm not sure what that it will work. I don't know if I will survive. 27. We managed to reach the clock tower. Out of desperation, we robbed some wounded members of their weapons and used the surviving citizens as decoys. Ty vole, co smrdí. We were told to do this in order to survive in the battlefield, but I never enjoyed it. However, a girl showed up at the clock tower before me. She is one of the survivors. She looks just like my sister before she starved to death. Umřela hlady? Jak může někdo umřít hlady, když byla bez jídla den? Možná dva. I wanted to evacuate as soon as possible, but the girl didn't. Her father insists... Aha! Jeho dcera, ne, jeho sestra umřela vyhledově, což je she looks just like my sister before she starved to death. Aha, to dává smysl. I wanted to evacuate as soon as possible, but the girl didn't. Her father insisted that he wouldn't leave the city where his beloved wife rests in peace. I really wanted to save the girl, but Chamber said, all I care about is our lives. That's how I felt before, but now the clock tower has become a dangerous place and I don't want to make anyone any more mistakes. Zajímavé, takže jim to takhle nechávají ty zmrdy a hlavně trénovali na to, aby se vykašlali na ty lidi. Trying to shield someone's daughter. Okay. Ale, hele, hodiny. Hele, hele, další blbosti. Co to máme? Maiden statue is holding an obsidian ball. OK. Takže oni všichni drží nějaké kraviny. Crystal ball, OK. A ty držíš Ember Ball, to je černý. Ne, zlatý, dobré. To je zvláštní. A kurňa, to je zvon. Naboje do proxny, který můžem vzít, protože se zaplní. Dobré, boží. Bell before the clock tower. It would take an incredible strength to move it. Nevřelnou sílu? Nemesis! Co je tady? Nic. No tak počkej, ale... Jak se dostanu... Do save roomu? Počkej, aha, já jsem úplně někde jinde. Dobré. Takže počkej, my tady máme nějakou záhadu. Počkej, tady jsou nějaké naboje? Nebo to byly její boty? Je tady bota. A co ještě tady? Jo, nic, dobré. Present goddess, ok. There is a tray under the picture. Takže do každého blbosti patří jeden kamen. Future goddess. There is a tray under the picture, okay. A ball made of obsidian. Možná nějaké files. Tyjo, tolik mi u toho uteklo. Raz, dva, tři, čtyři věci mi utekly. Picture postcards. The following verse is printed. Give your soul to the goddess. Put your hands together to pray before her. Aha.
S-book, Operation Instructions. Vibe, Echo Bravo, ne, to jsou pro ty. A to je Darius Memo, to tež nic. Kurňa, fix. Tak musíme zkoušet. Počkej. Will you put obsidian? Jo. Tam můžu dát více věcí? Ne, nemůžu. Jo, takhle, takže každý něco váží. Jo, jo, chápu, každý něco váží. A podle té váhy... Jo. To bylo divné. Myslím si, že... Ty dva vyměním. Tady půjde ten Embrovi. Ne, tak tady půjde ten Obsidianovi. Je to 12, tak... Takže to bude zkouška. Jo. Tady půjde teda ten. Jo. Ty jo. To je asi nejlehčí, takže je to špatně. Je to kozy 12 hodin. Myslím, že to nějak chytrý. Give your soul to the goddess. Put your hands together to pray before her. Počkat. To je napadlo. Můžu dávat... Ne, to je dobré. Já vezmu na všecky. To je šestka. Takže obsidián je šestka v tom pravém. Asi teda. Když tam dám ten. A to jde zpátky o tolik. A když tady dám tenhle. Ale nechápu, kdo na to má kurva přijat tyhle věci, to je brutální, vole. Takže, teď víme kam jít.
Nahoru. Jestli prostě si umřeme, tak se naseru, jak si nebo se nepamatuju, kam jsem nějaký shooter dal. Jenom ten nejlehčí jsem dal napravo. Ne, je to pryč. Já snažím pavouky. Jo, takhle pavouci mi nevadí, ale... To jsou takový debilní nepřátelé, prostě vůbec nedávají smysl, jakože se hmyz zvětší, nebo... Pavouci vlastně jsou arachnoidi, Že jsou hmyz. Počkej, teď... Musíme jít nahoru zazvonit. Přece tady musím sejfovat furt po každém pohybu. No, mám radost, to je super, jak něco takového přijde, že vůbec to tam jde a jak a i když to trvá, tak je to trapné, ale to vůbec nevadí. Je to super, fakt je to dobrá hra. Takže jdeme to roztočit. Roztočíme to nejdřív nebo to nejdříve uložíme? Nejdřív to uložíme. Je, tam byly ještě tam moje dobrokovnice. Tak se vezmu potom. Šel jsem na karničky sebou? Máme lékarničky, jsou dobré. Beautifully ornamented, jo, všimně, já vím. Nice. Tak jo, jdeme ještě dál. Jasně. A to jsme si přivolali helikoptéru. Ne? It seems to be aged crumbling, okay. Neskočíme pro ty náboje do brokovnice, že by? Oh shit! Stars. Dodge. Stars. Nah. Co mi to udělal? Můžu se hýbat? Můžu. Ty mám mít nějaké mířené rakety? Prdele. To bude čuráček, vole. Virus? Já nechci mít virus. Aha, já ho mám furt. Do dveří? Nemůžu? Ne. Ej! Teď jsem mačkal ten uhyb. No, držel jsem ho, No, teď jsem ho nedržel ani měření. Ne. Teď držím jenom střel, bylo nic víc. Tady jsem chill. Tak, příštím ho nakupu do prdele.